Tak kluci, jdeme, pojďte na let. My můžeme, Štajzik, zítra se chvíli. Tak běžte na let, já se najdu. Dobrý den. Honzo, kde jsi? Už jedu. Tady co kecáš, tady koukám, že jsi 22 km daleko od haly. No, to čumíš, vej, jak vás mám zmapovaný úplně všechny. Tak koukej přijet, nebudu tady na vás čekat věčně. Nazdar. Dobré. Miro, kde jsi? 2 minuty, jsem za rohem. Co kecáš, tady vidím, že stojíš v zácpě. Kdyby si používal tu aplikaci, kterou jsem ti ukazoval, tak se ti to nestane. A hlavně ti pořád svítí ta kontrolka motoru. Tak koukej hebnout. Čau. Chcete mít také dohled nad svým vozovým parkem? Truckmate to za vás spolehlivě vyřeší. www.truckmate.cz